Yeah, hopefully we'll see you in Worthy. Yeah, we will. Okay. Awesome, dude. Thank you so much. This is amazing that you're showing the Czech Republic Bag Fair, our little Pennsylvania show with so many happy people and cool cars being seen in the Czech. It's amazing. Čau párce, já vás vítám u nového videa. Tentokrát opět zase z Pensylvánie, ale daleko dál, protože tentokrát tady je akce WAG Fair, což je vlastně akce okolo koncernových aut. Jsou tady hodně jako Porscheáky a takovýhle auta, tam to jde vidět. No a já jsem teda ještě předtím, trvalo mi to sem zhruba nějakých 6 hodin po dálnici, jo. Takže jsem docela takovej jako jít spát, ještě mě čeká to stejný domů, takže to jsem na to sám zvědavý, ale ještě jsem je po cestě objevil vlastně brakáč jeden, takže jsem se zastavil samozřejmě pro pár dílů ještě, za pár korun, no za pár, moc ne, ono když si to propočítáte, tak to, tady to zase tak levný nebylo, ale mám tady do dvojky nějaký věci, do jedničky, Bavo E30, no a tady do Passata. Hlavně když sem jedete, tak vás to stojí 25 vlastně dolarů za most, jo. Takže ono se to docela prodraží, ale zase naštěstí tady není tak drahý benzín, takže to je pohoda. No a teďko my se teda půjdeme kouknout na ten WAG Fair. Jsem hodně, hodně zvědavý, jestli to bude odlišný vlastně od našich evropských srazů, protože tohle jsem chtěl vlastně, abych si to mohl porovnat, jaký to tady je. Jaký ty lidi mají jakoby ten styl těch aut, jestli si to liší nebo ne, prostě takový jako zajímavý, takže teď se tam vydáme teda a myslím si, že tam bude hodně, hodně zajímavých aut. Vlezný teda 15 dolarů, ale aut tady vypadá, že tady bude hodně dost. Takže já jsem aspoň tak jako na to zvědavej, myslím si, že se to vyplatí 15 dolarů, no. To tady dvě RS4 hnedka za sebou. A tady je to takový normální, jako jo, mi to přijde z těch aut, protože tady se někdo zatím ani neotočí, protože tady má každý RS4 skoro, jo. Ale tady hnedka GTIčko s krásnýma Prahama. No myslím si, že tady bude opravdu hodně co vidět. A i na druhé straně. Jo, tady třeba někdo si přivez normálně od nás, někde z Evropy, Golfa 3. Má to na je to 89 000 km a je to opravdu jako nový, jo. To je úlet. 89 496. To je hustý. Opravdu. To čumím, že socku Golfa 3 se někdo přiveze, jo. To přehodnoťuji jako situaci a míci jsou hodně velký psychouši, jo. Když se na to kouknete, na ty motory, co oni v tom mají. To je ty kola. Mega úlet, jenom že tady je tím, že prostě oni nemusí řešit, jako co na to dají, jim je to tady úplně jedno a nikdo to tady jako de facto neřeší. Tady mají jenom pár věcí, které oni musí splnit, jinak se na to auto můžou dát cokoliv. Já vím, že třeba jedna jako z těch, jako co musíte splnit z těch věcí, tak je a vlastně vejška světel, takže to nemůžete položit úplně až na zem. Nebo když to položíte úplně až na zem, tak musíte splnit tu vejšku a pokud ji splníte, tak je to každému úplně jedno. Jo, tohle se mi třeba tady hrozně líbí, že vlastně tady máte náhradní díly a to si tady odsaď můžete koupit, jo, úplně v pohodě. Tamhle interiéry, tady masky, různý prostě věci, rádia a takovýhle. Různý euro věci tady mají a opravdu to je úplná bomba. Tohle se mi hrozně líbí, tohle kdyby bylo u nás, tak možná udělám já. Jo, tady je třeba pásmo přede mnou. To je jako kdybych byl doma, nebo v Německu prostě, jo. No mé nezvyk, oni teď jsou šílený zase naopak, po těch evropských věcech, jo. To samý tamhle. To tady všechny auta opravdu jsou jakoby takhle do toho evropského zase, jo. Oni teda chtějí jako předělávat ty jejich auta na ty evropský, takže je to hodně zajímavý opravdu vidět to z toho druhého pohledu. Jo, hoši, tak tohle si myslím, že by u nás asi neprošlo na technický. Ale tohle je mega úlet. Jo,
To je jako, tohle je maso. No ale teďko, jestli chcete vidět úplnou bombu, tak je tady jednička GTI. Mega úlet jako jo, tady to. Nádherná barva, ten červený interiér, to je úplně úlet. Origo, to je jako nově dělaný, to jde vidět. A to je úplná nádhera tohle, jo. To se mi hodně líbí. Takže já tady jsem vlastně u stánku a určitě tohle z toho člověka budete znát, takže on se vám trošku představí a kdo by ho neznal, tak vám řekne i jeho YouTube kanál. Já vám ho potom odlinkuju dolů. Dobrý den. That is all of my check. I'm really sorry. Yeah, so welcome to Backfair. I'm Jamie Orr. Yeah, Czech Republic is amazing. I've been there to drive a few times and yeah, hopefully we'll see you in Worthy. Yeah, we will. Okay. Awesome, dude. Thank you so much. This is amazing that you're showing the Czech Republic Bag Fair, our little Pennsylvania show with so many happy people and cool cars being seen in the Czech. It's amazing. Okay, thank you so much. Dziękujew? Dziękujew? No. That's Polish. Oh, okay. Na skladano. I cannot say that. Thank you. Takže samozřejmě já jsem včera stříhal po 3 týdnech nebo po 4 video a nedotočil jsem konec toho videa, respektive jsem ho dotočil, ale následně, protože mám jenom jednu kartu, tak jsem si to samozřejmě smazal, že? Protože jsem natáčel zase další video. Takže ten konec toho videa jsem smazal, co jsem tam natočil, ale chtěl jsem vám teda říct, nebo říkal jsem tam, že to bylo opravdu super, stálo to za to, je i těch 900 kiláků tam, opravdu jináčí auta než u nás, s tím, že tam jsou úplně jináčí motorizace, oni si tam můžou dát co chtějí, do těch jedničkových Golfů, jako ta V8, to bylo něco neskutečného. To jsem nechápal, jako to prostě je úplně monstrum. To samý v těch dvojkách, jako 3,2 nebo co v tom bylo, VR6 jako běžná věc úplně tady, protože tady to nemusí řešit, že jo. Jak to mají snížený, jaký na to mají kola, jakou tam mají motorizaci, tak do určitýho roku se to nemusí řešit a projde to tady bez problémů, takže o to tam mají jednodušší než my. Potkal jsem se teda s Jamiem Orrem, za což jsem hrozně rád, protože ten člověk dělá hodně zajímavý obsah, ne teda na YouTube primárně, ale na Instagramu, takže tam ho můžete sledovat a teďko je třeba v Německu a dělá tam něco, tuším, s kávečkem nebo něco takovýhleho, tam vymýšle jako na trojkovýho Golfa, že tam zase koupí auto a pak se ho pošle zase zpátky sem, což třeba udělal vlastně, že koupil v jižní Africe Golfa jedničku, poslal si teda motor tady z Ameriky, 3,6 tuším, nebo co to bylo, z Passata, a tam ho za 5 dní tam celýho Golfa postavili úplně, dali tomu novej lak, všechno, motor, všechno tam odladili, postavili to a vlastně na sraz v jižní Africe. Potom z toho srazu jeli na Vortrze, tam s tím byli na Vortrze, to bylo vlastně letos, tuším, že to bylo, teď jsem na to koukal, mám dojem, že to bylo letos. Tam to bylo vystavené to auto, potom jeli do Wolfsburgu a potom z Německa to poslali sem do Ameriky a má to tady v Americe. A to není jediný projekt, který takhle udělal, že má třeba několik těch harlekínů. A opravdu zajímavý člověk, doporučuji sledovat, takhle co se jako orientujete v těch VVčkách a zajímá vás to, tak rozhodně zajímavý obsah. A nevím, co jsem ještě chtěl říct, Co jsem tam říkal? Jo, ještě jsme vám chtěli tady ukázat vlastně, jak tady jezdí auta. Že to opravdu stav těch aut je tady úplně jedno, jo. Hlavně, že to jede a je to pojištěný. Takže
Tohle je přímo případ takovej, že je vlastně úplně jedno, co na tom autě máte. Jo. Jako u nás by tohle to neprošlo asi. Takže dokávat nic neuděláte asi, tak to nikdo řešit nebude, si myslím, tady. A no, to by bylo asi teda všechno. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku, všechno to znáte. Jak jsem říkal, snažím se to trošičku obměňovat teďko a přemýšlím opravdu o tom, že budu dělat videa v angličtině, protože i na tom sraze, co jsem se bavil s pár lidma, i právě Jamie mi říkal, že to vypadá hodně zajímavě, akorát tomu nerozumí. Takže o to víc se snažím to tak nějak dát si v hlavě dohromady, jak to udělat, jestli to dělat tak, jak to dělám tady, nebo nějak to prostě obměnit, aby to bylo nějakým způsobem zajímavý, protože zase toho kontentu s těma autama celosvětově jako je hrozně moc, takže to dávám nějak tak dohromady, no a uvidím, až se vrátím domů, jestli se do toho pustím nebo ne, takže to bude další věc, kterou chci udělat, no a no prostě už to nebudu okecávat, mějte se hezky a se příští týden, ahoj!